Dneska dopoledne se sešli zástupci všech souborů, všech zemí, které se letos sešly na folklorním festivalu, abychom je naučili naší písničku a náš tanec. Já mám rád tu gudnatou káču. Je to legrace, když potom vidíte, jak to tancuje Mexičan se Srbkou, jsem tam nějaký Chorvat, Polák se myhne, Slovák a Čech. A teď toho budeme svědky na úvod dnešního programu, než se jednotlivé soubory představí, jakže dopoledne dnes trénovali. Já mám rád tu gudnatou káču. Tak docela jim to šlo, co říkáte?